Naleštit kukadla a ruce tak, ať na ně máma vidí. Jsou tady nový automotový zvy pro dvě vyvoněný miciny. A to chceš vidět. Takže ty chceš vidět, jak řídí Adolfín, jo? Chci to vidět všechno. Show, která si rozhodně najde svý diváky. Haló, chlapi! K obrazovkám! Bábovky a plechovky. Sleduj novej Automagazín na Šteklích už ve čtvrtek večír.